R9 je pryč. Dokážete ho vysledovat? Ano, myslím, že to dokážu. Sestav tým, máme práci. Slyšíte to? Musíme odsud hned zmizet. Možná bych měl nápad. Jsme docela dobrý tým. Potvrzuji. Můj přítel robot. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Micka, Ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Bořek a taneční sál. Co to bylo? Co pak je? Dobré jitro. Božku, ještě je brzy, neměl bys spát? No, já, víš, za chviličku musím odejít a tak mě napadlo, že bych to tu mohl předtím poklidit. A vlastně už musím běžet. Naschle. Dobré ráno všem. Koukám, že si Bořek zase přivstal, jako každý den tento týden. Zajímalo by mě, kam chodí. Raz, dva, ča, ča, ča. Raz, dva, ča, ča, ča. Salsa, signore. Perfektní, Bořko. Ty hodiny tance se vám vyplatily. Začíná vám to docela jít. Už tancujete. Moc mě to mrzí, paní Průšová. Nešlapu vám na ty nohy schválně. Nic se neděje. Dáme si malou přestávku. Vypadá to, že dnes bude veliké horko. Tanec mi nikdy moc nešel, víte? Proto potřebuju ty hodiny. Chci dnes večer na plese všechny překvapit. Asi se mi to nepovede. Jistě, že povede, Bořku. Musíte hodně trénovat. Pojďme to zkusit. Ještě jednou. Omluvte mě, prosím. Haló, Bořek Šikula. Zdravím, Bořku, tady pan Moudrý. Nemohl byste i hned přijet k radnici, prosím? Ovšem, že mohl, pane Moudrý. Budu tam hned. Pan Moudrý mě teď potřebuje. Žádné obavy. Po škole můžete přijít na poslední hodinu. Děkuju, paní Průšová. Uvidíme se. Dobré ráno, pane Moudrý. Je, dobré, Týno. Dobré, Bořku, zase jsi dnes přivstal? Vážně? Ano, myslím, že ano. Takže, pane Moudrý, co pro vás můžeme udělat? Víte, jde o dnešní taneční zábavu. Taneční zábavu? Doufám, že je všechno v pořádku. Skutečně, pilně jsem trénoval, chtěl jsem říct, že už se na něj všichni moc těší. Neobávejte se, ta zábava se konat bude, ale ne tady na radnici. Protože je dnes takové děsné horko, rozhodl jsem se uspořádat ji venku. Pan Okurka nám poskytne jeho pole, ale to znamená, že potřebujeme udělat taneční parket. Taneční parket? A osvětlení. Osvětlení? A stoly a židle pro chvíle odpočinku. Je to docela dost práce na to, že to musí být hotové do večera. To vím, Týno, ale na radnici by bylo příliš horko a dusno. Museli bychom to zrušit. To ne, to by bylo hrozné. Nebojte, pane Moudrý, všechno jistě stihneme včas. Týno, můžeš dojet na dvorek pro Lůďu, Julču a Rolíka? Je to takhle, Jacku. Potřebujeme všechna prkna, která tu máte. Dobrá, včera nám dovezli zásilku. Myslím, že jich tu bude dostatečné množství. A mohl byste mi je dovést na pole pana Okurky? Musím ještě za panem Makarony. Ale jistě, že Tom je tam zaveze. Veď, Tome. Určitě, to je jasnačka. Taky budu potřebovat osvětlení a generátor. Všechno připravím, pak si to vyzvednete. Díky, Jacku.
Tak my jedeme. Víte, pane Makaróny, rádi bychom si od vás půjčili co nejvíce stolů a židlí. Můžete si půjčit úplně všechny. Chci dnes večer svoji restauraci zavřít, protože se chystám jít tancovat. Já tanec zbožňuji. Díky, pane Makaróny. Beďa s Maxem pro ně přijdou. Naschle. Na viděnou. Ča, ča, ča. Ahoj, Týno, vezu ta prkna. Bezva, díky, Tome. Můžeš je složit tamhle, prosím? Nazdárek, Tome. Poslyš, Julčo, to tancování je děsně vzrušující. To ano. Já tanec miluju. Jaký je tvůj oblíbený? Můj oblíbený? Já nevím. Já zbožňuju salsu. Milly mi ukázala, jak se tancuje. Raz, dva, ča-ča-ča. Raz, dva, ča-ča-ča. Raz, dva, ča-ča-ča. Raz, dva, ča-ča-ča. Jde mi to. Zkus to, Lúďo. Zkus to, Rolíku. Je to paráda. O, já to asi nezvládnu. Jasně, že jo, Lúďo. Takhle. Raz, dva, ča-ča-ča. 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 Ahoj, Parto. No já teda zírám. Ahoj, Božku. Tancování je prýma. Ano, to já vím, Julčo. Dnes večer si zatancujeme všichni, pokud to ovšem stihneme dodělat. Ahoj, Božku. Už můžeme pokládat taneční parket. To je skvělé, Týno. Začni s Lúďou pokládat a hned se k vám přidám. Béďo, pojedete s Maxem k Jackovi pro osvětlení. Jasně, Božku. Haló, tady paní Průšová. Tady je Bořek. Omlouvám se, ale kvůli práci přijedu na svoji taneční hodinu pozdě. To je v pořádku, Bořku. Co kdybyste přijel ke mně domů, až tam skončíte? Díky, paní Průšová. Jestli mám večer všechny překvapit, potřebuju nutně ještě jednu lekci. Jsme domluveni. S Bohem. Tak, Parto, dokážem to udělat. Jasně, dokážem. No, snad. Je to. Taneční parket je hotový. A stoly a židle jsou na svých místech. Ano, přesně tak. Chci říct, souhlasím. A teď už to k paní Průšové nestihnu. Omlouvám se, že jsem nepřišel na tu poslední hodinu. To nevadí, Božku. Všechny kroky už umíte. Uvidíme se na té zábavě. Dobře, paní Průšová, s Bohem. Drž mi palce, Micko. Doufám, že nikomu nebudu šlapat na nohy. Raz, dva, tři, čeča, raz, dva, tři, čeča, raz, dva, tři, čeča, raz, dva, tři. No, to se nepovedlo. Všechny vás zdravím. Jo, Týno, tobě to sluší. S kým budeš tancovat? Říkala jsem si, že bych mohla s Božkem. To je k neuvěření. Ahoj, Týno. Vypadáš krásně. Ty taky, Božku. Vůbec jsem netušila, že umíš takhle tančit. Umím to díky paní Průšové. Celý týden mi dávala hodiny tance. Tajil jsem to, kdyby mi to třeba nešlo. Mohu vás poprosit o tanec, paní Průšová? No, jistě, pane Makaróny. Tudy, prosím, madam. Salsa, můj oblíbený tanec. Nechtěla bys se se mnou zatančit, Týno? Božku, moc ráda.